Tak utkání, myslím si, že pro nás nezačalo úplně dobře, když vlastně Budějovice nás trošku překvapili tou svojí aktivní hrou odzadu, když nám vyjížděli hlavně z toho pressingu. Myslím si ale, že do druhého poločasu se to v kabině asi řešilo, asi tam sice nebylo, ale ten druhý poločas už to bylo něco lepší v tomhle a začali jsme mít i odražené balóny ve středu hřiště, to se taky zlepšilo, takže v tomhle to jsme se zlepšili a už jsme vlastně Budějovice nepouštěli tak hluboko vlastně k naší bráně a myslím si, že jsme měli i trošku štěstí v první poločas, kdy vlastně Michal Kadles to tam tu skvělou ránu Kuby Hory vlastně z brankové čary vykopl a to kdyby vlastně dal gól, tak by to bylo něco těžší ten zápas. Bylo důležité, že vlastně první poločas bylo 0-0 a my jsme si hlavně řekli, že nesmíme dostat gól a pokud budeme hrát vzadu s nulou, takže to půjde a ten gól můžeme střelit. Ten gól vlastně byl klíčový, tříbodový, tak mohl bys ho popsat, jak vznikl? Tak já jsem vlastně viděl, že Marek Havlík má balon na druhé straně a že to seká do středu a má to na tu svoji levačku skvělou, takže já jsem byl zrovna vzadu na té druhé straně úplně Karel před mnou, my spíš máme za úkol, že vlastně beci nám zavírají zadní týdele, v tuto chvíli se to vlastně otočilo a viděl jsem, že to bude dávat do té šestnáctky, a takže jsem vlastně tam naslepo běžel, počítal jsem s tím, že to tam někde dopadne a ten obránce vlastně, já jsem ušel za zádama, takže on mě vůbec neviděl a dostal jsem se před něj, golman asi taky si nebyl tím jistý, protože ten balon si myslím, že ve vzduchu trošku se zastavil a bál se asi tam pro ten balon cít, takže já jsem si to jenom zpracoval a potom už to byl lehký úkol. Co vám dal trenér za pokyny, když jste tam šli, protože hodně to oživilo hru, tak s nějakýma konkrétníma úkolama jste tam šli? Takhle těsně před tím zápasem nebo před tím vstupem mě vlastně Bima do toho zápasu už nám neříkal nic. My vlastně prakticky víme všechno z těch předchozích dnů nebo z těch předzápasových tréninků, kdy vlastně my se protáčíme, nebo třeba teďka jsme se protáčili, trenér ještě nevěděl, jaká bude sestava, takže my jsme ty úkoly už věděli. A tak jak už jsme dlouho spolu, nebo už víme, co po nás trenér chce, tak on nám víceméně ani jako nemusí někdy něco říkat, takže to je pro nás samozřejmě bonus, ale takže nám byly řečeny vlastně jenom standardky a to bylo všechno. Jak to bylo těžké v tom počasí se zahřít a dostat do té provozní teploty? No, tak jako měl jsem zmrzlé prsty na nohou, no, nebudu lhát, ono to je jako takové. Když jsem se dělal na té lavičce ten první poločas, tak je vám jako relativně teplo, nebo jste samozřejmě navlečení, ale potom, když se máte jít hýbat, tak i když všichni říkají, že aspoň běháme na tom hřišti, tak ono i tak vlastně je velká zima. Kdyby aspoň nefoukalo, tak je to vlastně něco jako příjemnější, ale tím, jak zašlo potom foukat nebo foukalo celý den, tak to mrzlo všechno, no, ale bohužel hraje se v lednu, tak se musíme s tím poprat.